Má jediná dceruško, Jano. Bůh požehnal tebou můj život ženy. Vedle podivuhodné lásky tvého táty si byla ty největším darem, kterého se mi dostalo od osudu. Prozřetelnost zamířila můj život tak, že jsem ti, má dceruško, nemohla dát všechno. Ale já jsem svůj úkol chápala tak, že prospívám tobě, když se starám, aby všem dětem se žilo dobře. A tak, dceruško jediná, má naději, mé budoucí prominutí. Žij, uchop život oběma rukama. Do svého posledního dechu budu se modlit za tvé štěstí. Vždycky budu s tebou.